ti to načítá. Hele, jsem u vás na internetu, tak mlčte. Tereska 1. Já to mám už ale dávno načtený. Já taky. Já taky. Sebe tež. Čeká se jenom na tebe. Hele, mlčte. Ještě tě čeká na Nidalí a na toho mozka. No, ani ne, ani jedno. Tam už to načetlo a tobě. Co si mám koupit za first item? Co to tam máš, vole? Já si koupím památnej štít. Ale za... Kup si ten elík, ne, tak to tako... Kup, jo, kup si ten elík. Ne. Kašlu na vás. Joran, Joran. Ne, to ne... Ty debile, to je supportský item, ty vole. Na co, ani to nezajímá. Prodej to. Ty debile. Ale zmačkej šipku. Mačkej tu šipku, nemačkej sel, jo. Bože. Jakou šipku, vole? No na prodání. Ty vole, on... Nepoužíval jsi nikdy někdo nastavení pro Dota. Jak je nastavení v Dotě? Hej, pojď mi sem pomoct. 30 sekund do zrození poskoku. 30 sekund do zrození poskoku. Ale, chceš se se mnou spojit, jdeme? Fiddlestick. Pojď sem. Muka mají tolik růz. Filipe! Debile. Ptopláku mlč. Ptopolák. Ptopolák, vy kurví. Zali bomb. Zrodili se poskoci. Já jsem ten, kdo čeká od pomostery. Tak mnohu. No, vole, bombon to. Ty sladké touny zoufalství. Hele, oni tady nevíš. Za koho to hraješ? Jo, za toho hraješ, Ubohé strašné. No, dobrý, můžeš jít. Můžeš jít. Dík. Tady nikdo nejímáme SS. Já, šílený. Ale oni jsou stát na tom náredku. A nebo nehrajou. To si dělá, když mám na ahry zelený. Hele, já tady na to nikdo nemám. Tři král. Lifesteal. Tři král. Lifesteal a ty basic, no, ne, s kpelem dalším. Když vidíš kvěčko, jsou tam sami creepové a ty a... Ty vole, co to je? U mě spojuje, to je creepl. No to po každých 9 spelech, nebo jak to je. To tam máš napsaný ten pasiv za ty šašku, ty vole. Jak to vidět, nemůžeš to, ty. Po každých trefených spelech, to nejde, nebo vyzvěděl. Zase trochu blbost, aby jsme jim odporili pár sekund, jak zložit lidé. Hammer. Hammer. Kladivo. To nebude pěchat. Když to nebude takhle pušovat, vole, tak jí zůknu a zabijem. Ne? No jo, ale LeBlanc proti tobě. Vím, že je tam. Jsem ho viděl. Ty sladké touhy zoufalství. Strávíme spolu celou věčnost. Ne. Spojenec byl zabit. Jak duše. Mám si koupit Dorana. Koupil jsem si Dorana.
A jo, já mám vlastně elíky, já si to nebudu, já si jsem ho dobrý, tak hábečka elíkama. Já si nebudu. Co? To je hajzlo, vám je čalo, Redka. Já chtěl... Už volám. Adamku, neklikej, vím, co dělám. Ne. No to ne. Pacha, vole. Pacha! Tam nejseš. Škoda, ty vole. No dál to tady. Já se bude. Jirka. Lol. Flash jako. Tak vole, ty jsi nafídil. Hlavně ty kalistě udělali nový teleport, ne, tyjo. Jak se teleportuje a schází do temnoty. Já jsem ten, kdo číhá pod tvou postelí. On mě tam nějak nepodrozil, že tu na ten pot. Tělo je jak vězení. Ach jo. Já nevím, jak mu mám jít. Jich? Nepřijde. No buď rád, ona taky ne. Hamr. To má jednou máma. Škoda. Dobře, Miku. Já jsem si myslel, že tam dám. A teď tam přišla ta druhá, já už ji skoro měl, ty vole, tak snad. Že jo, tak to přijde ještě hlava. Běž, běž. A běž, běž. Co? No ale na to si nebudu stěžovat. Ignite, co? A on to Ade, který já dám celkem můžu. To taky nepliť. Ty kámo, zjáš kozy! Protože tě nevidím.
No to otočí prostě, vole. Vízo. Strávíme spolu celou věčnost. Já jsem na tom židovku na koupu. Já jsem tak počkat, to je jít frikol na koupu si potí. Miku, teda Davide. Pokr, co to stavíš ty vole? Kdo? Filip. No Filip, ale co to stavíš, vole? Nevím. Muka mají tolik různých příchutí. Ty vole, Davide. Počkej, ještě do ní nechoď, ještě do ní nechoď. To bude ale strašně moc. Porče. To si dáte prdel. Můžeš mít pomoct, prosím tě? Ne, do prdele, creep. No, či chytíme, ale. Short hook. Ty vole. Dobře, se ale nemusíš chytat, jo? Já si udělám teda tu hardu. Ty sladké touhy zoufalství. Uteč, Adame, uteč! Ty vole, pomožte mu! Ty sladké touhy zoufalství. Už bude dál. Okay. Já jsem ten, kdo číhá po tvou postavě. Jo jo. Ale dobrý z 0-3-0-3-3. 0-3-1-3. Je jak vězeň. Ale se stává. Ty vole. To byl úplně v němku, opaď na bot. Já nechám Adamovi farmu. Ale já jdu zpátky, tam nejdu. Počkej, já mám ulti do kuba, tak tam rozpáčíme. Já taky. Ty vole, já jsem neměl manu, já šptozy. Miku, pojď sem. Já mám manu. Tak uteč. Říkám uteč. Ne, on jde do ní. Oni mají šaka. Jo. Zlepším. Strávíme
Ty vole, Atterheimer jede bomby. Tak to bylo dobrý. Vykuběš draka. Ať jdu, vole. Adam už dvakrát chcípnu, vole. Ubohé ztracené duše. Jakou cenu má duše? Tak si odej toho draka. Ty vole. Zmizel. Za tebou je, vole. Mě tam mají víc AP jak AD, ty vole. Ach, lidi tam. Tam stojí. Mála si za to. Já si sám hrál se šakem. Já jsem ten, kdo se šakem. Nebo ona se sem přijde. Dobře, Davide. Ty vole. Mikulášek čeká na ultimu. No, to si děláš prdel, to skončil. Díky, Kuba. No, ty jsi support, vole. Tohle je pravý, ty šanci. Kde je? A tam. Váš tým zničil věž. Vaše věž byla zničena. Zavrhneme jdem do té leblak. Le já jich huknu a udělá prd. Nebo Heimer, pojď. OK, šikouke, tak jo. Počkej, Davide. Já jsem tě chtěl zachránit. No, když to přežil. Stopni si předem někde způsob. Čím vysat předneme? Zase kam si fakt debil, vole, pojebanej. Ale čít skoro než Kuba nemáš, vole. Ty jo, hele, jdou nám sem. Ty! Kudy to prolítlo? Uteč! Klikni na tu lanternu! Hele! Jo, nějaký ping. Taková svině, co? Tadle je pravá. Hele, nehádejte se, jedna z nich to určitě bude. Třeba ona se vrátila. Zdravíme spolu celou věčnost. Ty vole. A jen předem. Sladké douny zoufalství. Jen do nich. Ty
No ty vole. Tvoj zářez. Nekompromisní. Dobře. Sakra, jsem ti chtěl zrušit port. Já myslím, že cooldown redakce mám vyřešený. Koupi se mě zde. No, tak jako dobrý, no. Skoro mi... Dobře, já dám. Pokláši saj! Ne, creepo! No, mal. Zapte jí! No. Kill! Ty vole! Tak já! Kupa, to je hrzej tetu! Hej, Borče, pojďme se na to. Bo vole, ty nemáš na lanternu, nebo co? Do prde. Kámo, kde jste? No, já tam jdu zabít to stádo. No, ale mi dala přitažení si mě, to posrali. Ne. A dole zvučí mágii. Jako víš, že ona se tam vrátila? Já vím, ale vím, kde je, vole. Já si udělám tohle. Nepřítel byl zabit. Tam mám samé speedy, samé speedy mám, vole. Vyjasnění. Teď pojedu jak Fredka, vole. Čo je jak vězení. Nějakou zad ho. Oh shit. Nepřítel byl zabit. Oh shit. No. Tak já myslím, že už je někde jinde, jako. Dost možná. A pešáko, ten taky... Vole se většinou sem, nebo sem. Ani tam, ani tam. Ne. Jdeme. Nekompromisní. Do prdele. What the fuck, kámo? Skapping Varda tam u ní na spánu. Další sudeň. Počkej, musí to vyhrát. Tak easy game, guys.